Často slýchám diskuze o tom, jestli je korporát lepší nebo horší než malé firmy. A vždycky z toho ten korporát vychází hůř než ty menší. Ale proč tam tolik lidí pracuje? Ono to svůj smysl má. Pojďte chvíli přemýšlet, jo. My lidi máme naši hlavu stavěnou na 100-150 kontaktů. Dokonce mi to všichni říkají, naše firma vyrostla přes 100 lidí a už to není tak hezký, jak to bylo, už nejsme ta rodinná firma. To je prostě realita. Nedokážete v hlavě udržet tolik kontaktů. No a přesto se my lidi snažíme vybudovat organizace 500 tisíc, 10 tisíc lidí a víc. No tak je jasný, že to nebude fungovat přirozeně. Jestli chcete postavit velkou organizaci a chcete v ní zpracovat, tak tu spolupráci musíte tvrdě odmakat logickým myšlením. Musíte si hlídat svoji hlavu, protože ona vám vždycky bude ukazovat nějakou nespokojenost, protože to pro nás není přirozené prostředí. Například vznikají různé konflikty, pocit odcizení, stěžujeme si, že korporace mění pomalu, že tam nic moc nejde, no ale nějaký smysl má a to je, že dokáže dosáhnout velkého množství zdrojů, je tam velká síla, má to jiné přednosti. Jestli chcete umět přežít v korporátní kultuře, nebo chcete tu kulturu i s ohledem na korporát ještě trošku zlepšit, tak mi napište, já vám s tím pomůžu. A nebo, jestli to chcete akorát pochopit, přijďte na výcvik interní konzultant pro změny a rozvoj. Přesně tyhle věci tam řešíme. Řekneme si, jak lidé myslí, proč mají pořád ty samé problémy s velkýma organizacema a povíme si, jak se například jako lídři chovat správně, abyste vašim lidem tyto situace pomohli zvládnout.